Nazdar, lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na druhý díl série Requiem upíří rytíř. Je to sérka, kterou píše Pat Mills, kreslí Olivier Ledroit a stejně jako u jedničky to tady vychází v pevné vazbě, ve zvětšeném formátu a najdeme v tom jakoby původní tři ty originální alba, to znamená díly jakoby 4 až 6. Příběh se nám pohne relativně málo, náš hlavní, nechci říct hrdina, naše hlavní postava, padlý nacista Heinrich, z kterého se stal v pekle rytíř, se konečně setkává se svou milovanou, jenže je problém, každý z nich stojí tak jako na opačné straně té barikády. A on se teďka musí rozhodnout, jestli ji zachrání, jestli poslechne svoje péro, nebo jestli naopak zachová věrnost Drákulovi a bude si budovat tu svoji jako kariéru a pozici u dvora. Zápletka velmi jednoduchá, o tuto upřímně ani tak nejde, protože stejně jako v prvním díle, Requiem stojí hlavně na úžasné kresbě Ledroita. Trošku mi tady u toho zmizel ten wow efekt, jo, že když jsem otevřel první Requiem, tak jsem čučil s otevřenou hubou na to, jak je to prokreslený a jak vlastně to Ledroitovo a Millsovo peklo vypadá. Ta kresba tady je pořád stejně dobrá, ale jo, už jste to viděli v předchozích třech albech, takže už vám z toho úplně čelist nespadne. Je tady furt jako hromada skvělých momentů, které jsou vizuálně úžasný. A Pat Mills to ví, Pat Mills vlastně strašně často střídá lokace, aby se vás snažil jako pořád ohromit něčím novým. Tak začíná to jako na takovém tajném setkání, kde jsou takový jako zeleno-černý barvy, trošku to bliká jako v Matrixu, pak se přesuneme třeba na bojiště, kde je úplně epická řežba jako mechanických kentaurů proti vlkodlakům, pak zase skočíme do Drákulova paláce, kde je dekadentní večírek, všichni mají prostě kostýmy, masky a ten Ledroit, ať už kreslí sebe větší volovinu, ať už kreslí jako naservovaný oční bulvy na talíři, tak si na tom dává tak strašně záležet. Ta kresba je tady prostě bomba. Ty tři alba, co tu jsou, odsýpají poměrně dobře. První řeší nějaký to morální dilema toho hlavního hrdiny. Ve dvojce máme prakticky jenom velkou akční scénu, kde je bitva dvou plošníků proti drakům. A je to sakra úžasný, prostě letí starý válečný letadlo a fajtí s obrovským drakem, který všude plive oheň. A ve trojce se nám už trošku jako rozbíhá nějaký jako větší příběh na pozadí, který teda provází celou tuto knížku, byl už nastíněný i v minule, jo, kdy se tam objevuje nějaká jako skupinka postav, který by chtěli svrhnout ten starý řád a chopit se moci. Trošku jsem si vzpomněl na to, že když byl Pat Mills v Praze, tak jako přirovnával Requiem ke Hře o trůny a říkal, podívejte se, já jsem tohleto dávno dělal dřív, než to bylo cool. Ale jako ve skutečnosti, když si z Requiemu odmyslíte fakt ten úžasný obal, tu boží kresbu, ty latexový a fetišistický obleky, ty cerepetičky kolem, tak ten příběh je fakt jako hrozně prostinkej a ty postavy jsou vlastně hrozně jednoduchý. Jo, když bych to měl přirovnat k tomu Martinovi, že jo, tak ten má ty svoje hrdiny opravdu komplexní a chápete, proč se rozhodují tak, jak se rozhodují a chybují a trpí a takhle. Zatímco ty Millsovy postavy jsou takový jako hodně jednorozměrný, máme tady nymfomanku a nymfomanka chce sex a jinou roli v tom příběhu moc nemá. A máme tady toho upíra, který chce moc a dělá všechno pro to, aby měl moc. Jo, takže ty postavičky trošku skřípou, ten příběh je vlastně velmi průměrný, ale táhne to strašně nahoru ta kresba. Zrovna u tohohle komiksu fakt jako platí, že pokud se vám líbila ta jednička, pokud vás bavily ty tři díly a užívali jste si to po kresebné stránce, tak tohle vám fakt jako doporučuju, protože dostanete prakticky to stejný, dostanete stejně kvalitní tři díly, kde trošku mizí ten wow efekt, ale furt si to udržuje jako vysokou laťku a furt to kvůli té kresbě to za to stojí. Za sebe fakt doporučuju, jedna z nejzajímavějších letošních nových sérií. Já se budu těšit zase příště, dejte vědět, jak se Requiem líbí vám a komiksu zdar.